Československá televize Praha uvádí kanadský film Muž, který sázel stromy. Podle příběhu Žána Žiona. Před mnoha lety jsem se vydal na pěší túru liduprázdnou, zapomenutou oblastí Alp. Tam, kde se prastaré hory svažují do Provence. Putoval jsem náhorní planinou, stejně pustou a holou. Nerostlo tu nic než divoká levandule. Moje cesta vedla horským údolím, tam, kde bylo nejširší, a po 3 dnech jsem se ocitl v pustině tak skličující, že je těžko to slovy vyjádřit. Utábořil jsem se v blízkosti opuštěné vesnice. Už předešlého dne mi došla voda. I vydal jsem se nějakou hledat. Zhluk zpustošených domů, připomínající prázdné vosí hnízdo, dával ve svém středu tušit existenci studny nebo kašny. Skutečně, byla tu kašna, ale dávno vyschlá. Domy beze střech, ohlodané povětřím a dešti, kaple s rozpadající se zvonicí, všechno stálo kolem v témž uskupení, jako když ves ještě žila. Ale všechno mrtvé a bez života. Byl bezmračný červnový den plný slunce, ale těmi místy vál neustálý, nesnesitelně ostrý vítr. Fičel a burácel troskami rozvaleného zdiva a bylo to, jako by vrčela šelma, vyrušená při požírání kořisti. Musel jsem jít dál, ale ani po 5 hodinách chůze jsem nenašel žádnou vodu a nic mi nedávalo naději, že ji najdu. Kudy jsem kráčel, všude jen suchá, sluncem vypálená tráva. Potom jsem v dálce cosi zahlédl. Tenký tmavý tvar vyhlížející jako kmen osamoceného stromu. Vykročil jsem tím směrem bez jakékoliv zvědavosti. Byl to pastýř. Asi 30 ovcí leželo na vyprahlé zemi kolem něho a odpočívalo. Dal mi napít ze své čutory a pak mne odvedl k salaši na zvlněné horské louce. Načerpal vodu, výtečnou vodu, z hluboké přírodní studně, nad kterou postavil jednoduchý rumpál. Mluvil málo, jak tomu často bývá u osamělých lidí. Ale jeho mlčení bylo plné sebejistoty. Všechno v tom místě i na tom muži bylo poněkud zvláštní. Nežil v chatrči, ale ve skutečném domě. V domě z kamene, na němž bylo vidět, jak byl opraven a znovu vzkříšen z bývalé zříceniny. Střecha toho domu byla pevná a vítr v její krytině zněl jako vlny u mořského pobřeží. I uvnitř bylo všechno úpravné a pěkné. Puška vyčistěná, nádoby umyté, podlaha zametená. Na ohni se vařila polévka.
Všiml jsem si, že muž je čistě oholen. Má přišity všechny knoflíky a vůbec jeho šaty jsou pospravovány tak pečlivě, že opravy jsou sotva patrné. Rozdělil se se mnou o svou polévku. Když jsem mu po jídle nabídl tabák, řekl, že nekouří. Pes, tichý jako jeho pán, se přátelil, aniž by obtěžoval. Dohodli jsme se, že zůstanu přes noc. Nejbližší vesnice byla odtud 2 dny chůze. V tom kraji je málo vesnic. Všeho všudy 4 nebo 5. A já věděl dobře, jak vypadají. Vzdáleny jedna od druhé, choulily se na svažitých pasekách mezi bílými duby, na konci kamenitých cest, které už nikam dál nevedou. Jejich obyvatelé se živili pálením milířů. Žilo se tam těžce. Rodiny uhlířů, živořící v podnebí, stejně drsném v zimě jako v létě, byly sužovány pocitem beznadějné osamělosti a ztracenosti. Jejich stálá touha uniknout z těch míst byla než nesplnitelným snem. Muži odváželi své dřevěné uhlí do měst a zase se vraceli. I nejodolnější povahy se lámaly tou nekonečnou dřinou. Ženy se stávaly zlostnými, soupeřili ve všem, v prodeji dřevěného uhlí i o místo v kostele. I jejich ctnosti a neřesti vedli mezi sebou stálý boj. Boj mezi trvalou záští a trvalou ctností. A k tomu vítr, neustálý, všudy přítomný vítr ničící nervy. Vypukaly celé epidemie sebevražd a časté byly i případy pomatenosti vedoucí k vraždě. Pastýř, který nekouřil, přinesl plátěný pytlík a vysypal na stůl hromádku žaludů. Soustředěně je prohlížel jeden po druhém a pečlivě odděloval dobré od špatných. Pokuřoval jsem dýmku a nabídl jsem se, že mu pomohu. Odpověděl, že to je jeho práce. Uvědomil jsem si, jakou péči té věci věnuje a už jsem nenaléhal. To bylo jedinkrát, co jsme promluvili. Když měl dost vybraných žaludů, rozdělil je do hromádek po 10. Přitom znovu vyřazoval menší nebo puklé plody. Znovu každý přepečlivě zkoumal. Když konečně měl před sebou 100 dokonalých žaludů, přestal. A šli jsme spát. V přítomnosti toho muže jsem cítil zvláštní klid. Ráno jsem se ho zeptal, zda mohu zůstat ještě den, abych si odpočinul. Přijal to zcela samozřejmě. Mám-li být přesný, zdálo se mi, že ho nemůže nic překvapit. Ve skutečnosti jsem odpočinek nepotřeboval. Ale ten muž mne zaujal a chtěl jsem se o něm dozvědět víc. Vypustil své stádo a odvedl je na pastvu. Než odešel, vzal pytlík se žaludy a namočil jej do okovu s vodou. Všiml jsem si, že místo hole si nese železnou tyč, tlustou jako palec a dlouhou víc než 0,5 metru. Předstíral jsem, že se jdu projít a šel jsem za ním. V povzdáli sice, ale tak, abych ho nestratil z dohledu. Pastvina byla v úzkém úvalu. Nechal tam ovce i psa
a stoupal do svahu směrem ke mně. Polekal jsem se, že mi jde vyčíst mou dotěrnost. Ale ne. Byl jsem prostě tam, kudy on šel. Pozval mě, abych šel s ním, nemám-li nic lepšího na práci. Mířil dál až na vrcholek kopce. Když jsme byli na místě, vyhloubil železnou holí jamku v zemi. Na dno vložil žalud, zahrnul jej hlínou a pečlivě udusal. Sázel duby. Zeptal jsem se ho, zda mu ten pozemek patří. Řekl, že ne. Nevěděl, komu patří. Domníval se, že je to veřejný pozemek, že patří obci nebo někomu, komu na něm nezáleží. Nezajímalo ho to. S velkou péčí vysázel všech 100 žaludů. Po obědě začal opět třídit svou sadbu. Nejspíš jsem se vyptával opravdu naléhavě, protože nakonec mi odpověděl. Již 3 roky sází stromy v této pustině. Vysázel jich 100 000. Z toho 100 000 vzešlo 20 000 a očekával, že z těch ještě polovina zajde. Buď je okouše zvěř nebo zničí něco, o čem rozhoduje pouze prozřetelnost. Tak zbude 10 000 dubů, rostoucích v místech, kde předtím nerostlo nic. V tu chvíli jsem začal přemýšlet o jeho věku. Bylo mu určitě přes 50. Řekl mi, že 55. Jmenoval se Elzéar Bouffier. Kdysi měl hospodářství dole v nížině. Tam žil svůj život, ale pak ztratil jediného syna, po něm ženu a tehdy se odstěhoval sem do samoty, aby tu žil v klidu se svým psem a svými ovcemi. Podle jeho názoru kraj umíral proto, že mu chyběly stromy a dodal, že když nemá nic jiného na práci, rozhodl se ten stav napravit. Byl jsem tehdy mladý a myslel jsem na budoucnost jen v souvislosti s hledáním vlastního štěstí. Ale řekl jsem mu, že za 30 let budou jeho duby nádherné. Řekl mi, že když ho Bůh uchová ještě 30 let, vysází tolik dalších dubů, že těchto 10 000 bude v nich jako kapka v moři. Studoval už i růst buků a měl vedle svého domu celou školku vypěstovanou z bukvic. Stromky chráněné před ovcemi i zvěří byly nádherné. Uvažoval také o břízách pro údolíčka, kde, jak tvrdil, je hlouběji pod povrchem dostatek váhy. Příští den jsme se rozloučili. Rok na to vypukla první světová válka a já byl 5 let na frontě. Pěšák v zákopech neuvažoval příliš o stromech. Válka skončila. Jako demobilizovaný jsem dostal trochu peněz. A tehdy mě posedla nepřekonatelná touha nadýchat se čerstvého vzduchu. Hnán tou myšlenkou vydal jsem se znovu do horských pustin. Krajina se nezměnila. Avšak v dálce za opuštěnými vesnicemi jsem zahlédl šedivý opar, přikrývající jako koberec vrcholky kopců. Vzpomínal jsem na pastevce, který sázel stromy. 10 000 dubů, říkal jsem si, to už je hodně velký les.
Během posledních 5 let jsem viděl umírat spoustu lidí a bylo snadné si představit, že i Elzéar Bouffier je mrtvý. Tím spíš, že když je nám 20, máme sklon považovat 50leté za starce, jimž už nezbývá než umřít. Ale on nebyl mrtvý. Změnil jen způsob obživy. Měl pouhé 4 ovce, ale za to víc než 100 včelínů. Zbavil se ovcí, protože ohrožovali stromky v jeho školkách. Nestaral se ani za mák o válku. Dál sázel své stromy, stejně vytrvalé jako předtím. Dubům z roku 1910 bylo už 10 let a byli vyšší než my. Při pohledu na ně zůstal jsem stát beze slov. A jelikož on nikdy neřekl nic, trávili jsme celý den mlčky a procházeli se jeho lesem. Skládal se ze 3 částí. Byl 11 kilometrů dlouhý a v nejširším místě 3 kilometry široký. Když jsem si uvědomil, že to vše vzešlo z rukou a mysli jediného člověka, bez jakékoliv techniky, zazdálo se mi, že člověk může být mohoucí jako Bůh i v jiném, než v ničení. Uskutečnil svůj sen. Buky vysoké jako já, táhnoucí se do nedohledna, byly toho svědectvím. Duby byly silné a zuby zvěře je už nemohly ohrozit. A pokud jde o prozřetelnost, byla by potřebovala cyklon, aby zničila to, co tento člověk vytvořil. Ukázal mi krásné hájky 5letých bříz, vysázených v roce 1915, kdy já jsem bojoval v bitvě o Verden. Vysázel je ve všech údolíčkách, kde rozumně a správně předpokládal, že pod povrchem je vláha. Byly jako malé děti, něžné, ale pevné a odolné. Nestaral se o ně už. Pokračoval odhodlaně ve své práci. Cestou dolů do vesnice jsem našel tekoucí vodu v korytech potoků, které od nepaměti bývaly vyschlé. Nikdy jsem neviděl nic zázračnějšího než tuto obnovu přírodního koloběhu. Tyto potoky byly už kdysi dávno plné vody. Některé z chudých vesnic, o nich jsem se už zmínil, vznikly na místech někdejších galsko-římských sídlišť. A archeologové zkoumající trosky našli rybářské háčky tam, kam ve 20. století bylo vodu třeba dovážet cisternami. A nyní sem znovu pronikaly vrby, rákos, louky, zahrady, květiny, život. Změny přicházely pomalu a jakoby samozřejmě. Nebudili údiv. Lovci, zabloudívší sem v honbě za zajíci nebo černou zvěří, si jistě všimli, že tu náhle rostou stromy, ale pokládali to za pouhý rozmar přírody. A tak se do pastevcovy práce nikdo nepletl. Kdyby byli tušili, že jde o dílo člověka, zasáhli by. Ale kdo by na něho byl i jen pomyslel? Kdo ve vesnicích nebo na úřadech by si vůbec dovedl představit takovou vytrvalou, nádhernou štědrost? Od roku 1920 jsem Elzéara Bouffiera navštěvoval každý rok. Nikdy jsem ho neviděl zklamaného a nikdy nepolevil ve svém úsilí. A Bůh ví, že často se mu mohlo zdát, že samo nebe je proti němu. Musel překonat mnoho překážek, aby dosáhl svého cíle. Bojovat se zoufalstvím a beznadějí, když chtěl naplnit svůj sen.
nezapomínejme, že ten jedinečný člověk pracoval zcela sám. Žil v samotě tak dokonalé, že na sklonku života si docela odvykl mluvit. Nebo prostě necítil potřebu slov. V roce 1933 ho navštívil místní lesník a důtklivě ho upozornil na přísný zákaz zakládání ohňů pod širým nebem, které by mohly ohrozit okolní přírodní les. Přitom mu naivně řekl, že to je poprvé, co vidí, jak les vyrůstá sám od sebe. V roce 1935 přijela na prohlídku lesa celá úřední delegace. Vysoce postavená osobnost z ministerstva lesů, poslanec, různí experti. Bylo proneseno mnoho zbytečných slov a rozhodnuto, že s lesem je třeba něco udělat. Naštěstí se neudělalo víc než to, že les byl dán pod vládní kontrolu a byl vydán zákaz pálení dřevěného uhlí. Zdá se, že neodolatelná krása mladých stromů okouzlila tenkrát i poslance. Jeden z expertů oné delegace byl můj přítel. Vysvětlil jsem mu ten zázrak. Týden na to jsme se spolu vydali hledat Elzéara Bouffiera. Pracoval asi 20 kilometrů od místa, které navštívila delegace. Můj přítel lesák dokázal dobře ocenit, co viděl. Nabídl jsem oběma vejce, která jsem sebou přinesl. Společně jsme poobědvali a pak jsme se po několik hodin dívali v tichém rozjímání na krajinu. Svahy, po kterých jsme vystoupili, byly pokryty stromy vysokými 6 až 7 metrů. Vzpomněl jsem si, co to bylo v roce 1913. Pustina. Klid, pravidelná práce, čerstvý horský vzduch a hlavně duševní mír dali starci zdraví téměř nadpřirozené. Byl to skutečný silák boží. Ptal jsem se sám sebe, kolik hektarů ještě osází. Než jsme odešli, zmínil se můj přítel o tom, jaké stromy se nejlépe hodí pro zdejší půdu. Ale nenaléhal. Ten člověk, řekl mi potom, ví o věci víc než já. A asi po hodině dodal, ví o tom víc než kdokoliv na světě. Našel dokonalý způsob, jak být šťastný. Díky tomu lesnímu odborníkovi byl pak chráněn nejen les, ale také štěstí Elzéara Bouffiera. Až během druhé světové války byla jeho práce vážně ohrožena. V té době jezdila auta na dřevoplyn a dřeva nebylo nikdy dost. Začali kácet duby z roku 1919, ale les byl tak daleko od dosažitelných cest, že těžba se nevyplácela a byla zastavena. Pastýř však nic z toho neviděl. Pracoval klidně o 30 kilometrů dál. Ignoroval válku roku 39. stejně, jako ignoroval válku v roce 1914. Naposledy jsem viděl Elzéara Bouffiera v červnu 1945. Tehdy mu bylo 87 let. Vydal jsem se znovu na cestu vedoucí k někdejším pustinám, po níž však teď už jezdil autobus spojující údolí s horami. Domníval jsem se zprvu, že rychlost toho dopravního prostředku mi brání poznat místa, tolikrát navštívená pěšky. Když však jsem se dozvěděl jméno vesnice, zjistil jsem, že jsem skutečně v oblasti, kterou znám a která bývala kdysi pustá a neobývaná.
Autobus mě vysadil ve Vergón. V roce 1913 měla tato vesnička s asi tuctem polozbořených domů 3 obyvatele. Byli zdivočelí a nenáviděli se. Aby se uživili, kladli pasti. Byli to lidé bez naděje. Teď bylo vše jiné. I vzduch, ostrý, suchý vítr, který tu kdysi vál, se změnil v příjemný vánek plný vůní. Z vrcholků hor doléhal šum podobný zurčení vody. To vítr ševelil v korunách stromů. A pak jsem uslyšel zvuk skutečné vody. A spatřil jsem nově postavenou kašnu po okraj plnou a vesele bublající. A co mě dojalo nejvíc, vedle rostla lípa, nepopiratelný symbol vzkříšení. I jinak neslo Vergón známky činorodé práce, jaká pramení pouze z naděje. Protože naděje se vrátila do těch míst. Opravili poškozené domy, strhli a odklidili zřícené zdi. Nové domy, čerstvě omítnuté, stály v zahradách, kde v utěšeném nepořádku se mísily záhony květin a zeleniny, růží a kapusty, hledíků a pórku, celeru a sasanek. Bylo to místo, kde by člověk chtěl žít. Dál do kopců jsem se vydal pěšky. Válka skončila teprve nedávno a život ještě nestačil zcela rozkvést. Ale Lazar už vystoupil ze svého hrobu. Na níže položených stráních jsem viděl pole ječmene a žita. V úzkých údolích byly zelené louky. Celá krajina zářila zdravím a blahobytem. Tam, kde jsem v roce 1913 viděl jen zříceniny, stojí nyní čisté, bílé, omítnuté statky, doklady činorodého, spokojeného života. Dříve vyschlé prameny, zavlažované pouze dešti a tajícím sněhem, jsou dnes díky lesům plné vody po celý rok. Každý statek, obklopený javory, má svou studnu, přetékající na svěží koberec čerstvé máty. Kousek po kousku byly vesnice znovu vystavěny. Přišli sem lidé z nížin, kde půda je drahá. Přinesli mládí, život a touhu po dobrodružství. Všude tu můžete potkat lidi kypící zdravím, mladé lidi, kteří se dovedou smát a veselit při venkovských slavnostech. Sečtěte obyvatele, kteří tu žili dříve, s nově příchozími. Víc než 10 000 lidí vděčí Elzeáru Bouffierovi za své štěstí. Když uvážím, že jeden člověk, jediné tělo a jediný duch stačili přeměnit poušť v zemi kanánskou, pak přece jen věřím, že osud člověka může být nádherný. A když pomyslím, kolik vášnivé odhodlanosti a neúnavné šlechetnosti přitom projevil, skláním se v obdivu před tím starým, nevzdělaným sedlákem, který vykonal dílo hodné Boha. Elzeár Bouffier zemřel v roce 1947 v ústraní starobince v Banon. Příběh Žána Žiona vyprávěl Miroslav Částek. Scénář a výtvarník, ruchy a hudba, zvuk, kamera, střih, výroba, režie.
České znění, producentské centrum převzatých pořadů Československé televize Praha.